zamyslet po moři pluje, tento se jeden musí bát. A jeden na místě, abych řekl, pate štěstě, vy jste snad. Obyčák moří vás strachu zbaví, teď ženy dcery puste z hlavy. Kdo jsem důstojníku prozrať smíš? Třeba kapitán. Je tak hrozně velký, chlupatý akcionný, přepře před ním, před ní loupit musí. Banánu krsy. Práce moři zvláštní než dají. Jsem svůj, jsem svůj, jsem svůj. No jo. Jsem primát pirát s bandou svou, mým kanýři chrabrý jsou, čert těm troskám zbýval trupá. Nás zachránil, nám vlnám vzal. Jsme dlužníky, nám život dal, když nesejme vás, tak to i vám. Život daroval. Zabít je? Já? Ne. Teda určitě ne tohodle mamuta, mohl by se hodit. Bratský pryč. Ale dá. Tady jsme na lodi, jako nůž plujeme kravy ledovými před. Přidej se, pudelí. To je ty. Abych to hned. Světek jednu nejsem hloupý, přežijete, kdo umí loupit. Na to já vždycky byl jsem expertem. Říkám, že? Jenom se. No my už budeme muset.